Prach ve stroji. Má čepel je hlasem zákona. Přenes se přes nedokonalosti. Než začneme stavět nové, musíme zničit vše staré. Nezlomná vůle, nezlomná ocel. Kompromis nepřipadá v úvahu. Tohle je pro vyšší dobro. Křídla a meč. Pořádek v času i prostoru. Budoucnost ukovaná ze světla a oceli. Cože? Ne. Někdy je potřeba restartovat systém. Porucha? To bylo součástí plánu. Vidíš? Dokonalost. Vše je na svém místě. Přináším utopickou vizi. Dokonalost na věčnost. Důvěřuj mé vizi. Blahobyt díky technice. Nic neponecháno náhodě. Stvořena v božském světle. Vidím do nekonečna. Časem všichni pochopí. Ha! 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 Vpřed! Dokud mám křídla, budeš stát v mém stínu. Budoucnost bude dokonalá. Škoda, že se jí nedožiješ. Nesmrtelnost, povstáň, nezranitelnost. Světlo tě ochraňuje.